Čtení z druhé knihy Mojžíšovy. Celé společenství synů Izraele reptalo na poušti proti Mojžíšovi a Áronovi. Synové Izraele jim řekli, kéž bychom zemřeli Hospodinovou rukou v egyptské zemi, když jsme seděli u hrnců masa a jedli chléb dosyta. Vyvedli jste nás na tuto poušť, abyste umořili celé shromáždění hladem. Hospodin řekl Mojžíšovi, hle, jako déšť vám sešlu chléb z nebe. Lidé vyjdou a každý den si nazbírají dávku na den. Chci je zkoušet, zda půjdou v mém zákoně nebo ne. Slyšel jsem reptání synu Izraele. Řekni jim toto. K večeru budete jíst maso a z rána se nasytíte chlebem. Poznáte, že já jsem Hospodin, váš Bůh. Když nastal večer, přilétly křepelky a pokryly celý tábor. Z rána padla rosa na tábor kolem dokola. Pokrývka z rosy se rozplynula a hle, na povrchu pouště bylo cosi drobného, šupinatého, jemného, jako jíní na zemi. Když to synové Izraele viděli, ptali se navzájem, co je to, neboť nevěděli, co to je. Mojžíš jim řekl, to je chléb, který vám Hospodin dává k jídlu. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Efesanům. Bratři a sestry, říkám vám a zapřísahám vás ve jménu Páně. Nežijte už tak, jak žijí pohané. Jejich smýšlení je neplodné. Takhle jste se tomu přece o Kristu neučili. Vy jste přece o něm slyšeli a jako křesťané jste byli poučeni podle pravdy, která je v Ježíšovi, že máte odložit starého člověka s dřívějšími způsoby života, který je chtivý rozkoší a žene se do skázy. Stále si obnovujte mysl po její duchovní stránce a oblečte člověka nového, který je stvořen podle Božího vzoru jako skutečně spravedlivý a svatý. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Jana. Když zástup viděl, že ani Ježíš, ani jeho učedníci nejsou na břehu, nasedali do člunu, přijeli do Kafarna a hledali Ježíše. Když ho našli na druhé straně moře, zeptali se ho, mistře, kdy jsi sem přijel? Ježíš jim odpověděl, amen, amen, pravím vám. Hledáte mě ne proto, že jste viděli znamení, ale že jste se dosyta najedli z těch chlebů. Neusilujte o pokrm, který pomíjí, ale o pokrm, který zůstává k věčnému životu. Ten vám dá syn člověka. Otec Bůh ho osvědčil svou pečetí. Zeptali se ho, co máme dělat, abychom konali skutky Boží? Ježíš jim odpověděl, to je skutek Boží, abyste věřili v toho, koho on poslal. Řekli mu, jaké tedy ty děláš znamení, abychom ho viděli a uvěřili ti? Co konáš? Naši předkové jedli na poušti manu, jak je psáno, chléb z nebe jim dal jíst. Ježíš jim odpověděl, amen, amen, pravím vám. Chléb z nebe vám nedal Mojžíš, ale pravý chléb z nebe vám dává můj Otec. Neboť chléb Boží je ten, který sestupuje z nebe a dává život světu. Prosili ho tedy,
Pane, dávej nám ten chléb pořád. Ježíš jim řekl, já jsem chléb života. Kdo přichází ke mně, nebude nikdy hladovět. A kdo věří ve mne, nebude nikdy žíznit. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak evangelium, které se odehrává v 6. kapitole Jana. A příběh je takový, že Ježíš sytí zástupy chleby, potom tajně se svými učedníky odpluje přes Genezaretské jezero a druhý den ho tam přijdou celé zástupy hledat. Plaví se za ním a nedají si pokoj, dokud ho zase nenajdou. V tenhle okamžik bychom mohli Ježíšovi poblahopřát, že ten pastorační postup s těmi chleby se mu opravdu osvědčil, protože je skvělé, že tolik lidí přitáhl do církve a tolik lidí ho hledá a tolik lidí ho chce následovat. Ale ono to kupodivu vypadá, jako že Ježíš z toho moc nadšený není, z toho, že ho tam tolik lidí hledá. Hledáte mě ne proto, že jste viděli znamení, ale že jste se dosyta najedli z těch chlebů. Děláte si ze mě levnou pekárnu a nehledáte mě, hledáte žvanec. Tak naše pastorační metody, jak přitáhnout lidi do kostela, no tak samozřejmě, že by to mohlo být o tom, že budeme před kostelem čepovat pivo. Nebo že k varhanům přidáme ještě bicí, aby ta muzika měla říz, která tady zní. Nebo že vyměníte kněze, abyste tady měli lepšího kazatele, nebo něco podobného. Ale otázka je, jestli ti lidi, kteří sem přijdou, tak proč by vlastně přišli? Přišli by na pivo, nebo na bicí, nebo na hezké kázání? A nebo by přišli proto, že chtějí hledat Boha a nezastaví se, dokud ho nenajdou? Ono to potom pokračuje, ještě rozhovor mezi Ježíšem a zástupy v tom evangeliu. A pokaždé, ať cokoliv řeknou, ať otevřou pusu kdykoliv a co si prohlásí, tak je to pěkná hloupost a Ježíš je hned zpraží. Co máme dělat, abychom konali skutky Boží, se ho ptají zástupy. Čili přeloženo, co kdybys nás naučil ještě pár těch fíglů, třeba s tím uzdravováním, to by bylo hezké, kdybychom to mohli ukázat chlapům v hospodě. A Ježíš jim odpovídá, to je skutek Boží, abyste věřili v toho, koho on poslal. Nestarejte se, prosím vás, o zázraky, starejte se o to, abyste se zmocnili Boha. To je váš úkol. Ne starat se o to, abyste uměli vytahovat králíky z klobouku. Nebo jaké tedy ty děláš znamení, abychom ho viděli a uvěřili ti? Čili tak nám ještě ukaž pár těch triků, kvůli čemu jsme sem chodili. Ukaž nám ještě nějaké to své kouzlíčko. A Ježíš jim řekne, kdo přichází ke mně, nebude nikdy hladovět, kdo věří ve mne, nebude nikdy žíznit. Čili kvůli čemu mě hledáte? Kvůli těm trikům, které tady po mně chcete, anebo kvůli mně samotnému? Čím se chcete sytit? Chcete se sytit mnou? Anebo se chcete sytit těmi efektními kouzly, které toužíte vidět? Co nás sytí, když přicházíme do kostela? Co nás sytí, když se modlíme? Co nás sytí, když hledáme Boha? Hledáme jeho, nebo hledáme odpočinek od vřavy světa, nebo hledáme útěchu v modlitbě, nebo hledáme hezky prožitou neděli. Co vlastně hledáme? Ježíš každou odpověď, která nehledá v posledku jeho, tak odpálkuje. Pokud přijdou kvůli tomu, aby se najedli chleba, ne, je to k ničemu.
Pokud přijdou kvůli tomu, aby se naučili nějaký zázrak, je to k ničemu. Pokud přijdou kvůli tomu, aby nějaký zázrak viděli, k ničemu. Kvůli tomu jste se nemuseli obtěžovat. Jestliže jste nasedli do těch lodí a plavili se přes to Genezarecké jezero, tak to má smysl jenom a jenom proto, jestliže jste hledali Ježíše. Jinak to smysl nemá. Asi jste mnozí z vás byli i tady v Plzni, a já jsem tam byl nedávno na tom muzikálu Jesus Christ Superstar, kde tam zpívá král Herodes svůj song po té, co k němu přivedou spoutaného Ježíše. Je to přesně jako v Evangeliu, že se na Ježíše těší, že ho konečně uvidí, tak dlouho si ho už přál spatřit a najednou ho vidí. A já vám teď přečtu, zpívat se teda neodvážím, přečtu vám, co ten král Herodes tam zpívá v tom muzikálu. Tak se nám předveď, ukaž aspoň triků pár. Žádám jen to, oč bych žádal každou superstar. Jsem divák, tvůj fanda dychtivý, tak dokaž, že jsi mesiáš, že jsi jiný nežli my. Jo, tak jestli jsi Bůh a všech Židů král, nakrm davy chlebem svým, stát na uších ti dovolím. Takže rychle se vzchop, jinak z tvé show je flop a já ztrácím tu čas. A když Ježíš žádný trik neudělá, tak se naštve a začne zpívat. Hej, já vím, ty nejsi Bůh, žádný židovský král. Jsi jen splasklá bublina, svíčka, která zhasíná. Ty nejsi Bůh, žádný židovský král. Kdo by na tvý bludy dal? Zmiz, ať už tě nevidím. Vypadni z mýho života. Takže ještě jednou, co hledáme v kostele? Co hledáme ve víře? Co hledáme, když jsme se stali křesťany? Splnění svých objednaných přání? Nebo odpočinek od ruchu světa? Nebo příjemné pocity? A nebo hledáme Boha, hledáme oheň, co hledáme. Svatý Jan od Kříže, známe to všichni a všichni jsme někdy viděli tu jeho nakreslenou horu Karmel, kde tam svatý Jan od Kříže několikrát načrtl dvě cesty, které k Bohu nevedou, protože Bůh má sídlit na té hoře. Na vrcholu té hory přebývá jedině sláva Boží. A jsou tam dvě cesty, jedna se ztrácí hned na začátku té hory a druhá se ztrácí někde v prostředku té hory. Ta jedna cesta je cesta dober pozemských, to znamená, když člověk hledá to, aby se měl dobře, nebo když člověk hledá to, aby měl dobrou životní úroveň, nebo když člověk hledá novou motorku, nebo když člověk hledá novou kuchyň, nebo když člověk hledá zlaté kliky od záchodu, tak tudy se k Bohu nepřekvapivě nedostane. A pak je tam ještě jedna cesta, cesta statků duchovních. A to je cesta, kdy člověk hledá útěchu v modlitbě, nebo kdy hledá vyslyšení svých prozeb, nebo kdy hledá to, aby si krásně zarozímal, nebo kdy hledá to, aby se dostal na hlubší duchovní úroveň. Tak tahle cesta překvapivě nahoru Karmel také nevede. Protože člověk nemá hledat útěchu v modlitbě, má hledat Boha a nemá hledat hlubší duchovní úroveň, má hledat Boha, nemá hledat zázraky, má hledat Boha. A na tu horu Karmel vede ta prostřední cesta, která vlastně cestou vůbec není. Je pouze vroubena slovy, která tam vepsal svatý Jan od Kříže. A ta slova jsou nic, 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 nic. Abys našel toho, který je všechno, musíš jít cestou, která je nic. Starý židovský příběh o tom, jak se rabínovi modlícímu se zjeví anděl, který mu zvěstuje, že mu Bůh vzkazuje, že se určitě do nebe nedostane. A rabí, který
padne na kolena a děkuje Bohu a říká: Bože, děkuju ti. Doteď se mohlo zdát, že ti sloužím jenom kvůli nároku na věčnou odměnu. Od této chvíle už ti mohu sloužit jenom kvůli tobě samotnému. Nebo Dostojevský, velký inkvizitor, příběh, který se vypráví uprostřed knihy Bratři Karamazovi. Příběh o tom, jak v 16. století Ježíš přijde znovu do tohoto světa, do Španělska, a je okamžitě zatčen, a v noci do vězení přichází velký inkvizitor, který mu vyčítá, že to všechno pojal špatně, protože přecenil lidi. Když se mu nabízelo, aby lidi k němu přišli kvůli chlebům, tak to odmítl. Když se mu nabízelo, aby lidi přišli za ním kvůli tomu, že bude dělat zázraky, tak to odmítl. A když se mu nabízelo, že lidi za ním přijdou kvůli tomu, že je mocný, tak to taky odmítl. A spokojil se s tím, že lidi za ním půjdou kvůli tomu, že si ho zamilují. Ale naštěstí, říká velký inkvizitor, my jsme rozumnější než ty a opravili jsme tvé dílo. A nabídli jsme lidem chléb, zázrak a moc. A to teď koukáš, kolik lidí za tebou jde. Já jsem taky součástí toho davu, který se přeplavil přes Genezarecké jezero. A koho hledám? Hledám zázraky, hledám chleba, hledám moc, hledám show, hledám odpočinek při modlitbě, hledám ústraní od vřavy tohoto světa, hledám krásné pocity při mši svaté, anebo hledám Krista, i kdyby to mělo být bez všech těchto kudrlinek, o kterých jsme mluvili.